Čau Luďa. Já vás zdravím. Tak kde se nacházím? Já ještě ani nevím, jak tohle video pojmenuju, ale možná to poznáte, je to psí cvičák. Vidíte ty psy tamhle? Jo, teda sorry, ty vole, sorry. Psí ne, ty vole. To jsem se splet. Aha, no dobrý. Takže jsme tady ve stáji, kde má Nikča koně. Chtěl jsem vám to ukázat, protože fakt to robí energii a když někde strávit čas, nebo jestli máte možnost někam se podívat za koňma, hrozně robí energii, prostě strávit tam také odpoledne, fakt moc hezký. Navíc dneska je počasí úplně neskutečný, takže víte, jak to tady vypadá, je to moc. Je to fakt good. Jako já si moc na to nepotrpím, spíš ten Xbox, ale ne, dělám si srandu. Je to tady fakt dobrý a půjdeme se podívat dovnitř za tou zvěřinou. No. Takže tady se nacházíme ve stájích, ale vidíte, že to zkusím takhle. Vidíte, že ty koně vás mají úplně uprdele, že je vůbec nezajímáte. Ne, oni koukají z okna, no, prostě jim se to líbí, hol, takže co. No a teď jdem tady k tomu zvířeti. On to jakoby už je dinosaurus. Zdar? On to jakoby je spíš dinosaurus. On je hrozně velký totiž, ono to tam nejde vidět. Hej, Jumanji. Čau, ty vole, koukej. Hej, budeš na YouTube. No, závis, co? No, takže prostě... To je GG. No, takže to je GGnek prostě a jako co pánky zabil, to vypadá trošku jak exhibit, nebo jak Snoop Dogg spíš, no. Spíš jakoby Snoop Dogg. Snoop Horse. Spíš je to takový Snoop Horse. No a takhle probíhají prostě všechny tady ty přípravy a hryzní, bráško. Takhle probíhají tady ty přípravy a dneska se bude jenom lonžovat, to uvidíte, co je za chvíli, protože já vám nejsem schopný to vysvětlit. Ale je to dost dobrý. Tak, takže se pak přesuneme přímo do jízdárny, jakoby na hřiště, kde ty koně prostě pracujou. Chápe, oni netrénujou, oni pracujou, jen tak mezi náma. Gigi. Jau. Tak se vidíme. Tak, jsme na místě, tady se nacházíme v jízdárně. Jsem trošku potichu, abych tady nerušil práci. A takže takhle to tady vypadá. Vzadu už lonžujou, vidíte, jak to je, prostě kumbia na vodítku jak pes, takže takže neskutečná sranda. Udělám nějaký záběry a hodím to potom všechno to videa, ať to vidíte, jak to vypadá. Ale sami vidíte, že to tady je nádherný, takže všechno v cajku. Zdar. Takže zdar. Takže se s váma loučím a hlavně odebírejte, sdílejte a ať se to šíří. A taky všechny komentáře, dotazy očekávám pod videem, takže na Facebooku, kdekoliv. Takže se mějte, užijte si zbytek dne a škéř tebe števel. Takže se mějte.